Do svého kalendáře si zapište datum 27. listopadu 2010 a to proto, že se bude konat první boleslavský zumbaton. Já si budu teď právě povídat s Marcelou Zahulovou, s organizátorkou této akce. Pojďme si tedy říci, kde se zumbaton uskuteční a jaké jsou podmínky, pokud se posluchači chtějí zúčastnit. Tak zumbaton proběhne ve velké sportovní hale u stadionu fotbalového v Mladé Boleslavi. Podmínky jsou velice jednoduchý, stačí, když si zakoupíte vstupenku, která v předprodeji stojí 350 korun, anebo přijdete přímo na místě, kde zaplatíte 390 korun, můžete přijít i jako divák a zaplatíte 20 korun. Ten program, když se na to dívám, začíná už v 9:30 a je opravdu bohatý, bude končit někdy ve 2 hodiny odpoledne, budou se losovat dokonce hodnotné ceny. Na koho, respektive na které cvičitele a cvičitelky se můžeme těšit? Tak můžeme se těšit na naše cvičitelky, nebo spíš zumbařky, budu říkat z našeho Fisturia Marcela, což je Lucilu, a Simona, který už jsou tak nějak v Boleslavě, myslím, známé. A potom tady máme hosta, je to muž, na kterého se všichni těšíme, a ten se jmenuje Rostěv Šrom a je z Prahy, z Dance Perfectu, výborný zumbař. Teď jste řekla, že se všichni těšíme na tohoto pána. Kolik mužů vůbec chodí na zumbu? Najdou se někteří? Určitě, tak my máme stálici, zumbaře, nemůžu jmenovat, ale opravdu je na každé hodině úžasný. A občas přijdou i takový odvážlivci, který vytáhne přítelkyně, kamarádka, manželka a tak dále. Ve světě je mnohem víc navštěvovaná zumba muži a je to spíš v takových těch latinskoamerických zemí a v té Jižní Americe, ty, já nevím, černoši, když to řeknu, který to mají prostě v těle a tak dále. U nás jsou ty lidi takový zdrženlivější, ale sem tam se ten nějaký najde. My zveme posluchače Rádia Jizera na první boleslavský zumbaton, tak bychom asi na závěr našeho povídání měli v kostce říci, co to vlastně zumba je. Tak zumba je latinskoamerický fitness, je to něco mezi aerobikem a latinskoamerickým tancem. Je to velice oblíbený sport a je to teďka prostě takový boom.